Přesně vedle. Kde to bude střílet? Ty vole! Hele, a ono jde aj krásně vidět to ní... Hej, tak to je bomba. Jsme dobře v dobrém místě. Ty vodo, no. To se postavili dobře. Mají dobrou muziku, hej. A to musím slyšet. Jo? Hej, tak ty to mají ale luxusní. Tak ty teda jo, oproti Španělům. Tak ty to vyhrajou prý, já se zase, co myslím. Jako každý rok, no. Mají to hodně hezky, ty jo. Se ani nením, že to vyhrálo. No tak jako divíš se? Ty vole! Co to kurva? Jo, tak to je hustý. Bože, ty vracujeme fakt těch půl hodiny už tady, to tentokrát. Co tady trápíš ty? Hej, to je pěkná, ty vole. Jedi, to mají krásný. Skoro, že tady není Čína, ta by to možná vyhrála. No tak Čína to... Jo. Yes. Čína to vymyslela. Ty vole. Ty vole, to je jak ingres. To je krásný. Jsou ty portály, ty jo. Kde jsou? Policajt je taky dobrý výhled, že mají to hodně hezky, ty jo. Ale zase jako to Španělsko, to jak to padalo dolů, ty vodopády, to bylo zase pěkné. To oni to budou mít taky, neboj. Oni toho budou mají víc, ale než to Španělsko. Ty hezky, hezky. Tak tohle, o bože. Já to chci domů. To bude počít každý den. A tohle je tyhle zajímavý, jak to jde pěkně pryč. Ty jo. Hrně, za to vylezím na ty stromy, že se čípá. Hrně, jenom za těma hřičema. Počkej. Písklavky. Ty nevidíme, no, to nevadí. Hlavně, že tam vidíme lidi. Jo. Tak Sydney. Hezky. Jo, mají to, no. Tohle, že jo? Jo, to je ono, no, ale mají to mají toho mají víc, ale.
normálně říkám, že to mají hezčí. Mhm. A taky mají takový ty oválny. No. Toho běžím, že se tam to dá, já to chci dolů. Hej, ale to je pěkný, to tady ty neměli, věď, vůbec. No, nebo jsem, co to je, jako, co to jako z toho... Ty vole. Včeličky. Aha. No, ty jsi Silvestra. On někdo letí pomalu, to nevím, jestli. Jo, ne, jak pomalinku, víš to, jak to letí. Prodlužu, aby to trvalo nějak. Ty vole, ty, co nahoře mají to nejlepší, ty vole, jak tam lítají. To jsem zvědavý, no taky. Když oni to mají hezký celou dobu, jako oni to mají fakt hodně. Ale říkám, na konci to bude úplně to nejlepší. Ty vole. Z toho husinu, mizima z toho, odmáš až. Ta barva je pěkná. To je to mě nejlepší, ty co bydlejí v Brně, vykouknou z okna a mají no, věci. No. Je, ale tam byla. Vždy konec, já se na něj těším. Jo, to tam měli Španěle, tak je tady to. Mají to silnější. No ne. Ale tam dole něco. To jsou ty kola, co se tam točí ty dole. Kola. To je takový to, ono se to točí a... Jo. Vidíš? Dole. Já se těším na ohňostru. Za to posun čas, já chci být na Silvestra. Já na Silvestra bych jel na... Jo. Tam budeš do ohňostru. Všude kolem jde krá, to je nádhera. Tak můžem jako, ale ty nebudeš píčit. To mě nevadí. To se radši kouknu na ten nádherný ohňostroj. Ty vogo, to je vzpůsob. Ale fakt tam nevíš, kam až koukám, je to nádherná. To je dobrý. Mám takový pocit, že i na konci bude přímo ohňostroj. Jo, tam je takový malý. Hezky. To zlatý je hezky. Jak padá teď? Ty mají hodně lodí asi, že? Ty to mají hodně, ty. Vyzvedni mě tady dole, já chci nahoru. Pěkná hudba, ale. Ty jo. Hezky. Dobrá hudba, že? Ty vole. Teprve 9 minut. No, jsem opřu, nechce se mi stát už.
Příště si sem berem deku. Já příště já, že mi nebojí stát. A myslím si, že když pojedeme sem příští rok, tak tady to bude úplně nádhera taky. A příště můžeme mít sem, tady to nevypadá špatně ani. Vždyť jo. Chci si tam spát mezi těmi lidmi. Hlavně bude jenom úplně v klidu, víš co? Že se jdou tady ti nahoře, nevidím, neslyším hudbu. Ty to je ta písně. Ty vole, tak to je nádhera, ale. To je vždycky nějaký prostě, aha. Nádherný. Co to dělá bude? Řachy. To je voda. Že pojedeme do Brna, říkám, máme ještě nádobí. On jo. Jsem mi to nechtěl dělat odpoledne, víš, tak říkám se na to, udělám to večer, jenže pak jsme jeli do Svitáp a najednou v rádiu. Ignes Brunensis, říkám, kurva, takže bychom ještě o tom tak začali mluvit, víš co, že bude na co se těšit, víš co, že to bude perfektní, že to čtyřikrát se obojí hráli, říkám, kurva. No, to mít jednu, přijedem domů. Ale já si myslím, že dneska přijedem dřív. Dneska přijedem dřív, otevřele. Jo, počítej, že tak Před půlnocí myslím, že bys mohl být letovicích, takže v klidu. 4.40 mi zvoní budík, do té doby bych chtěl být doma, tak to to určitě. Ne, víš, to tady nejhorší bylo, že my jsme skoro půl hodiny stáli jasně, na parkovišti, než jsme vyjeli, na té dálnici, víš? Jak se ten za to zakusí? Ale to mají krutý, jak to mají barev, jakoby zbarevný, víš? To neměli vůbec minule. Kdo měl, ale ve Španělsku tohle nemělo. Nemá, to mají fakt hezký. Ty vole, ty bílý! Tak já bych portály v ingresu. Pojď to samý. Ty vole. Že by konec? Brzo. Ty vole, to tohle je nádherný. Ty kráso. Nej, tak to je luxus, to je luxus. Bacha. Co? Portál. To je bomba, ty vole. To jsme měli spíš dneska, jako, než to španělské. S mamkou, viď? No, mamka tam myslím, že by tam byla pořádná. A tak aspoň to natočíme. Jo, tak ona se podívá, víš pak. Čím, kam pojedeme na dovču? Ale už se to chystá. Myslíš? Teďka dávej malý. Pěkný. Jaký je štěpky? Policajti, jak se tím? No, proč ne, jo, když tady jsou pracovní. Když se dostanu za to zaplacené, že na to koukaj. To je dobrý ještě konec. To je málo ještě lepší. Ty vole. Ne. Já to nepoznám. Ale já se sním, že na ten konec budu mít něco obrovskýho nachystaný.
Hezky. Co tohle? Mm-mm. To jsou ty nádherný, ty. Jo, to se jak se líte všude, jak chtějí, no. Bez tak podle větru to mají. Hele, jste nic zajímavý. Co s tou pyrotechnikou, vole, dokážou, že? No. Ještě, když se tak bude znaš, tak je ten blbý prášek. A taky upravit ho pořádně, aby to bylo hezky střílet. To bylo by se nebyt, ten konec, si myslím. Že by? Ještě ne, ty málo. Rozportal. Ty malinko ještě. Vypočít ještě tak 2-3 minuty. Tak minule měli 18 minut, no. Ale nevím, jestli budou mít delší nebo stejný. Ty vogo. Hezky. Tohle je málo ještě, furt stejné. Já, to bomba. Jak to odlítne, ty vole, jak mít, ty vole, to je... Čekám to podle větru. Že by? Ne. Pochybuji, to je furt málo. Ty vole, ty mají luxusní. Já si myslím, že ne ještě. I když možná? Ty vole. Ty vole, ten dýmek se nedal. Jo, no. Tohle není konec, já chci ještě. To bude konec tohle. Asi jo. Já to mám musím normálně úplně. Ale počkej, ne, dívej. Ještě ne, hele. Ty vole. Ty pičo. Jak to je konec? To není možný. Tak to byl masakr. Fuj, ty vole!